Takže čau lidi, já vás dnes podruhý zdravím a dneska, teda ne dneska, ale toto video bude takový, no ne speciál, ale bude to prostě vyhlášení soutěže. Já jsem vám slíbil už v nějakém předminulém videu, nebo nějak tak prostě, že udělám soutěž, no byl, jo my jsem v tom vlogu tady, co můžete vidět, tak jsem slíbil, že udělám soutěž o nějakou hru, no a v pátek po vysvětlení jsem se rozhodl, že to bude o Borderlands 2. Tu hru už mám samozřejmě koupenou, mám ji tady pro vás přichystanou. A co vy musíte udělat? Tak. Všude tady, když kliknete na video, tak vám vyskočí moje Facebook fanpage. Prostě můj. No, prostě moje stránka na Facebooku. A tam dáte like. A do zprávy mi napíšete takovou věc. Ta věc je vlastně hádanka, vlastně je to taková spíš typovací soutěž a je to opravdu jenom o štěstí. Napíšete mi, kolik mám nahráno hodin v Call of Duty Black Ops 2 v multiplayeru. Můžu říct, že tam mám asi třetí prestiž hraju teďkon a docela mě to baví, takže jakože je to... Je to víc hodin, než jakože třeba jenom jeden den. Je to prostě víc hodin, no. A vyhrává ten, a jo, samozřejmě je to k dnešnímu dni, já si to samozřejmě zapíšu. A já se omlouvám. A samozřejmě vyhrává ten, kdo bude nejblíž, a když vás bude víc, tak samozřejmě pak zajdu nějakou random stránku a vylosuju někoho z vás. Ten prostě, kdo bude mít... Stejný, že jo, ten, kdo to uhodne správně a bude nejblíž. No a tak to bude asi všechno, bližší informace najdete na Facebooku, takže určitě se tam podívejte, dejte tam like. A nezapomeňte, tato soutěž bude končit v pátek, počítám tak kolem, no a tak co, dáme to dopoledne, teda do polední, takže do 12 hodin. Takže máte čas do pátku do 12 hodin, to je do 5. července, do 12 hodin. Tak, já se s váma loučím a nezapomeňte se kouknout na tu Facebook page. Čus!